jsme v závěru ledna. Měsíc nám jemně i drsněji ukazoval, kde máme roční výzvy. A je to zcela jednoduché. Kde nám bylo dobře, tam se máme pohodlně rozvalit a načerpat síly. Pěstovat, zalévat, hnojit, opečovávat přesně tak, jak cítíme, že je to třeba. A kde nám nebylo dobře, tam musíme vzít květináče, nůžky, rýče, přesazovat, prořezávat, stříhat a upravovat svědomím, že tím prospíváme nejen sobě, ale i druhým. Tenhle vliv mám pocit, že tady byl hodně kolem toho úplňku, kolem 18. ledna, čili minulý týden v úterý. Začátkem týdne. Jsme se nemuseli cítit dobře a řešením bylo právě to přesazování, prořezávání a stříhání. Ačkoliv tady bych možná řekla, že letos ten leden je hodně u nás samotných o tom, abychom byli zdraví, silní a takoví, jací skutečně jsme, protože jenom takoví jsme něco platní i druhým. Proto se tento týden hodí ohlédnout se za celým lednem. V lednu, tedy za námi, je eso kalichu. Hlavně to, co nám ozdravovalo srdce, co nás lidsky potěšilo, možná nad míru běžnou, něco zásadního, milého, takové přitažlivé vztahy, situace, takové potěšení na srdci, situace, doteky, byť třeba jenom slovní s někým, tak ty byly v lednu velmi důležité. Tak se zamysleme, jestli jsme tam nějaké měli. A pozor, pečujme o ně. Možná se těm dotekům a milým situacím znovu ozvěme a poděkujeme jim třeba. A před námi, směrem do února, ale i snad do celého roku, je karta slunce. Takže rozvíjejme to, co nyní máme, protože se zdá, že ten leden byl něčím důležitý. Říkejme ano, uskutečňujeme své sny. Leden možná každému z nás dal nějaký cenný dar, něco vyčistil, projasnil, ukázal cestu, která byla možná dlouho zaházená haraburdím. Je pryč. Nebo měli jsme šanci to haraburdí dát pryč. Takže pokud tam ještě něco cítíte, tak je možná vhodný čas to narychlo všechno odklízet, zejména to, co jste cítili, že vám celý leden vážně lezlo na nervy, nebo s čím jste měli velký problém. Zkusme si tento týden malý pokus. Vezměme něco, co nás v lednu potěšilo a zkuste tomu přidat. Nebo tomu vyjádřit vděčnost a poděkování. Můžeme to malé eso poháru, které tady bylo, ponouknout, zalít ho, já nevím, co přesně. Zdá se, že každý tam bude přesně vědět, co má udělat. A můžeme to vzít jako malý pokus s osudem. Když to zalijeme, když tomu poděkujeme, tak schválně. Jestli se to sluníčko rozzáří mnohem víc. Jestli to rozkvete. Tak já vám přeju krásný čas.